Řekl někdo polivář a řekl někdo shiny polivář. No právě řekl shiny polivář a je to tady. Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady Prája a já vás vítám do další epizody Pokémon GO s Prájou, Polivák, Community Day. A chycen je tam a je to teda náš první shiny 556. No, taky nějaký fajný, divný, no co si budem. Ale je jich tady vela, takže pojďme udělat nějaký ten check the shiny check. Let's go. Ty, oni ti polivákové teda vůbec, ale vůbec nejdou poznat, jestli jsou shiny nebo ne. Zároveň tady máme ten Adventure Week, což musím říct, že je nejvíc zábava event za poslední dobu, který mě mega baví. I když to teda moc nehrotím, tak mě to mega baví, protože jenom zapnout apku, aby se ti spavla Amaura, Tyrant, Omanyte, prostě Kabuto. Všechno jsou to úplně skvělý a nádherný shiny, že jo. Kabuto je prostě křiklavě zelený, Omanyte je křiklavě fialový. Mega si to užívám, ještě ty Collection Challenge, mega sranda, úplně jako luxus. Checker shiny! Ty jsi mohl splnit ty Collection. No to jo, ale tak tobě se tady někde spavnula celá Tirtuga třeba? No. No? Já to mám splněný, ale... Fakt? A jak? Protože to nejsou evoluce, ne? Ty to musíš vyloženě chytnout wild. Myslíš, že evolve, no. Tak tady je, aha, to je fakt evolve. Mm-hmm. Evolve. Ty. Prája to blbě pochopil. Ty ještě nemáš tadyhle ty ani v Pokédexu. No nemám, právě že to bude dobrý, budem vyvíjet. Takhle, já si tady vyberu nějaký ty Kings Rocky. Přece jenom je budem potřebovat na Politouda, což je za mě úplně jako luxusní shiny. Mnohem teda lepší než Polivrat. On sice Polivák už tady je nějakou dobu shiny. Už z roku 2000 mám svého prvního shiny. Ale jsem zjistil, že mám jenom jednoho, takže jdem si tady tohleto užít, jdeme pozbírat nějaké ty shiny a třeba udělat právě ty evoluce na ten Fossil Week, ať máme ty Collection Challenge splněné. Jinak my jsme teďka tady právě v zámeckém parku, je to tady úplně pájo, tam je zámek, no a ještě je tady pouť, takže je to takový docela šílený a dokonce prší, nebo pršelo, bude pršet, jak slyšíte, jak hřmí. Ale bude to mega dobrý. Ej, cymbál. Ej, Praja na cymbálu. Wow. Od 15 do 18. A co kdybyste nám zahráli? Bo my si potřebujeme rozbalit tady jeden balíček a potřebujeme mít štěstí od cymbálu. Pojď, nepřipomínej, hrajte ještě jednu. Tak, cymbál už nám hraje, máme tady jeden Obsidian Flames vyhraný na prvku, tak pojďme ho otevřít. Jo, v sobotu bylo prvko, teďka máme Community Day, tak pojďme na to. Nějaký mega hit, protože jako zatím se nám moc mega nedařilo. Tak co by tam mohlo být? A vodní? Tak, že by oheň? Stýný tam je! A ten je temnej Charizard. No jasně, ale tak jako... Temnýho máme v úpravě, jestli si chtěla něco temného. Baltoj, Karnaha a Valten Cymbál, Lapras dobrý. Cymbálovníci, dejte mi štěstí a proč mám takový pocit, že se to tam leští zase moc, blíští zase moc, že to znamená, že tam nebude nic dobrýho. Počkej, my jsme začali, ne? Jo, to je teprve druhý revers. No, tak to znamená, ale... Tak nějaká pecka aspoň, už je to druhý revers. My god, ty vole, ty delfíni, fakt, je všechno? Jak bys to shrnul, tento balíček? Jak se říká u nás na Číču? Cymbál nepřinesl štěstí teda. Nepřinesl. Tak, jdeme chytat dál po líbáže. Tak, legendy mé, máme tady jedno 10-kilometrové vejce a hnedka zainkubujeme nějaké další. Ale prvně si vytočíme nějakou sedmičku a wow, Youngmo, to beru, ještě rekord, že shortest. No, nějaký napeckovaný úplně není, ale nějaký shinyček na poliváže. Jsme teda jednou chytli mimo kameru, ale dva je málo. My chceme víc, že jo, minimálně dva, jeden Politoad, jeden Polivrat, ale chtělo by to nějaké jako úplně bomby. Nope, tak nope. No, jak jste viděli ten Obsidian Flames, jako moc se mi s těma otvíračkama nedaří, protože tam taháme takovýhle čičoviny a to sami jsem otevřel na prvku, jako palafina, tak no. Máme co máme.
Tak, krom toho, že se mi teda sekla apka, tak mi to tady zahlásilo, že jsem právě ušel kilometr, což je úplně mega, už jenom poslat 3 dárky kamarádům a posuneme se ve výletech near and far, blízko a daleko. Tak, co tam bude za pokeše na nás čekat? Jo, Amaura tam je, nice, teď si mohla být čajný krávko. Proč ti dávám zlatou malinu, to netuším, když mám poslední, ale dobrá tedy. Svítí ti dobře v obočí. Včera to bylo šílený, jsme na tom na pouti, jsme tam chodili, tyva, po asi 10 letech jsem na pouti byl na nějaký atrakci. Absolutní masakr, nevím jestli dlouhou dobu půjdu, protože mě to docela zamíchalo se žaludkem. Jako všechno dobrý, ale už si to asi úplně neužívám. A to jsme byli jenom na nějaký chobotničce, na nějakým breakdanceu. Tak, check the shiny, ne, jak to je, dej mi shiny, to funguje. Nope. No, tak co kdybychom teda udělali aspoň jeden evolve, třeba Archena vyvinem. Doufám, že tam bude nějaký dobrý. Tenhle ten je z roku 2020, 23.12. a není špatný, ten vypadá, že je z vajca. A já potřebuju víc Archen candies. Tak dobře, tak toho nevyvinem, tak jdem dál, co třeba Tirtuga. Tahle to je dokonce heaviest a tallest. Jinak během community day tady dali i soutěže na pokestopky, na polivágy, tak jako dobrý, ale taky si vyvinu asi nějakou starou a tady tuhle tu shiny, pěkně, ty už máš 4, ne? Tak to já mám jenom 2. A Tirtugu taky nemůžu vyvinout, bo na ní nemám candy, no já se potentuju. Ježiš, tu je polivážů. Poliváž. Je to váš poliváž. Jo, jo, jo. Nedá se ten shiny skoro poznat. Nedá, no. Kdyby tam nebyly ty hvězdičky, tak nevíme, tak nefungujeme. Nevíme, no. Ale shiny Archen je prej hezký, je zelený. Všichni ty fosílie jsou úplně mega krásný. Teda nevím, jak ta Tirtuga, ale Tirtugu zbytek jsem ještě shiny neviděla. Zbytek je úplně nejvíc mega. No, a spoutě už teda sedíme v autobuse, jedem do Praglu, protože prostě není čas ztrácet čas, ale máme tady jedno 10-kilometrové vejce. Tak, něco dobrého, něco shiny, dej mi shiny. Jej, Tirtuga, to jsme chtěli, viď? To jo. Tak to vyvinem. Jdeme na to, nebudem se schválně ani dívat, jaký má IVčka, jenom jsem nám přihodil 3 rare candy. A jdeme na evolve, musíme to přece jenom všech knopo vyvíjet. Už nemáš moc času, no, a tak to na to ještě 3 dny, ne, nebo 2? Jo, to je dobrý. Když to hrát nebudeš třeba zítra a pozítří. No, tak budu muset. Ej, nový zápis, let's go. Aerodactyl taky není shiny. Tak a teďka teda velké odhalení. Jo, bude dobrá. No tak. Jste... Seklo se to. No a seklo se mi to do prčic. Tak znova. A praj. To je ale dobrá želva. OK. To beru. Tak, legendy mé. Na Václavském náměstí, tam nahoře za náma je koník, to je jasný. No ale my tady máme prvního pražského naleštěného pulce. Tak, masakr. No a když jsme teďka v Praglu, hledáme routy. Všichni si stěžujou, Prahody ty routy nikde nejsou a tak dále, já tady žádný nemám, nemůžu je vytvořit. Ano, to nikdo, jo. Ale když už by někdo, nebo někde měla být nějaká routa, tak si myslím, že právě tady. A přesně proto jsem to zapnul, protože chci vidět, že tady nějaká ta routa bude a budeme se po ní moc projít, takže routes. Je tu. Je tu? Počkej. Je tu. Jo, je tu. Tak fajn, takže máme první routu, já jsem si myslel, že nikde jinde ji jako nenajdem. Tak, OK. Explorer Road, no kde je, no? Route centrum 14 minut. Ale waiting for data to load, no, tak jako, tak se ukáž ty, waiting for data to load. Tak se nám routa ani nenačetla, prý zkuste to znova, tak zkusíme, follow. No, kde je ten start point? Už ji vidím, ona je totiž hrozně před náma. Takže snad to vidíte, že tam úplně na konci nahoře na mapě nám to začíná, tak pojďme se teda po ní projít a zjistit, jak to vůbec funguje. Jo, tak, hele, next shiny. O toho tady ale nejde. Přišli jsme na začátek routy. Tak, zajímavý, že je tady jenom jedna. Já jsem to tak považoval, že ty routy ve výsledku budou úplně všude. Desítky. Pokaždý, všude, kde klikneš, protože každý bude moct vytvořit routy a každý si svoji routu udělá. Ale, bohužel, je tady fakt jenom jedna. A my už bychom měli být na startu.
A dokonce už nám to začalo započítávat, že chytní 20 polybagů na routě. Jo, takže už prý na ní jsme, ale ještě jsme k ní ani nedošli. Teď jste tam mohli vidět, že to tam naskočil ten quest. A tady už je teda začátek routy, skoro. A vidíte, že ona jde někam úplně daleko, dlouho. A někde tam musíme najít ty zygardní cely. Ty zygardní buňky, že jo? Protože to je ten hlavní důvod, proč ty routy dělat. Samozřejmě, když to dojdeš, tak tam má být nějaký ty bonusy s buddym, rychlej srdíčka, vlastně rychlej candy by ti měl dát, takže já bych si měl vytasit toho, vytasit Volcaronu. Tak, routa nám tady začíná, buddy ho už máme venku a routa začíná teda tu. Nevím, jestli teda mám nějak protočit ten pokestop nebo něco, ale tohle to je začátek té routy. Vidíte tam ten červený symbol a asi prostě jdem? Asi prostě jdeme na to, na mě už tady bliká, že mám prázdnou baterku. Tak hnedka, jak se tady objeví něco zajímavého, tak se ozvu, ale zatím jdeme teda jenom chodit. No a máme tady rovnou vejce a routa byla zapauzována, tak počkej. Z vejce výborně, od Maura, to děkuju moc. Asi dobrá. Šajný si měla být hlavní, no, je to snad nejhorší, co nám mohla padnout. A teďka teda. Tak, zapauzovaná routa. Route resume a pokračujeme teda, jo. No, takže my jak jsme šli, tak co je vtipný, tady na té routě máš napsaný, že this route can be followed in reverse, že tu routu můžeš followovat i pospátku, jako jít, což my jsme šli, jenomže nám to nezapočítalo vůbec nic, jo. Takže jsme došli až na start, tam se nám to začalo plnit jako barevně a už tady vidíte, že máme teda 330 metrů uchozených na téhle té routě. Jo, takže nefunguje jim to úplně nejlíp, i když je tam napsaný, že tuhle tu routu můžete následovat jakýmkoliv směrem. Nám se to nezapočítalo, takže teďka jdem. Když teda trošku z té routy odejdeš, tak ti to píše, že máš prostě tu routu zapauzovanou a musí se na ní vrátit a potom tam kliknout na to plusko, aby se ti teda spustila znova. No, tak už jsme skoro na konci. Trka mi hlásí, že tady byla Zygarde celá. Něco se ti zelenýho rozsvítí na mapě a jenom na to klikneš, ani to nechytáš, jo. Takže tak nějak vypadá asi Zygarde cel. Já ji tady prostě nevidím, nemám a byl bych fakt naštvaný, kdybych nesplnil ten úkol, že jako pozbírej jednu Zygarde cel, ale já tady nic zelenýho nevidím. Tak jo. Došli jsme nakonec, máme tady, že teda můžeš dát rate this route, tak tomu dáme 2 hvězdičky, protože nemám Zygarde celu, prostě se mi tady neobjevila ani jedna. A celá routa zmizela. A to je asi vše. A nějaký teda bonusy nebo něco takového za splnění, tady teda vůbec nic nemám. Nějakou odměnu, vůbec nic. A musím se teda podívat, jestli mám aspoň tu Zygarde celu jako započítanou. A já to nemám. Takže po takový dálce, co jsme našli první routu konečně v Praze na Václaváku, tak já tu Zygarde cel prostě nemám. No, tak nevadí. No a jak teda dopadl community day? Já mám 12 polybagů. Tak ještě uděláme nějaký evolve snad, no ale právě musí stihnout vlak. Takže jdeme na to, jdeme pospíchat, za 15 minut mi to jede. Tak už doma a jdeme vyvíjet. Dámy a pánové, já jsem samozřejmě nejel 370 km jenom kvůli jedné routě, abych si ji prostě vyzkoušel, ale myslím si, že jako název videa je to docela dobrý, ne? No a pojďme si to nějak zhrnout, protože jak tam člověk běhá, víš co, teďka ještě ježišmarja, mě jede vlak zpátky, rychle, pojďme projít tu routu. By the way, Shiny Poryblil, taky docela nerozeznatelný. No a teďka jdeme jenom na jednoho Politouda. Legendyme Terra Routy, jo? Co tak důležitýho si zapamatovat? Když to uvidíte na mapce, nebo jakoby tam, když se díváte na Pokémony, co jsou dál a uvidíte, že máte routu někde, to neznamená, že je hnedka u vás, ono to bere i trošku na větší vzdálenost, no ale když si kliknete jako jít tady po téhletý routě, tak vám jí to ukáže a tu cestičku uvidíte, sice takovou jako nevybarvenou, ale prostě viděli jste ve videu, jak ta routa je vyznačena. Takže dojít na start, start je teda modrou vlaječkou a červenou vlaječkou je označený cíl.
Mají ty routy být jako možné je jít jakoby z kterého směru chceš, klidně jako pospátku, nebo jakoby začít od konce a tak dále. Nám se to ale prostě nějak nezapočítalo, nezačlo to, nevím proč. Možná je to bug, nebo jsme nedošli úplně k tomu startovacímu místu, i když jsem stál jako 2 metry od toho, bylo to nějaký divný, ale tak jako tak poznáš, že ti ta routa započala tím, že se ti začne vyplňovat takovou tou modrou barvou, jak jste viděli ve videu. Politoud je teda nejhezčí shiny. Mně se ten Polivrat moc nelíbí, to je taková vyblitá zelená, takže Politoud je za mě větší bombíž než Polivrat, co se týče shiny. No, ale zpátky k těm routám. Když jdeš po té routě, tak tam máš nějaký ty bonusy ohledně těch body candies a tak dále a to, že ti funguje lépe ten incense, který jsme si taky mohli zapnout, říkám, ale docela jsme spěchali na to, abych si vzpomenul, co všechno tam jsou za bonusy, jo, jsou tam nějaký ty bonusy za bodyho, a hlavně ten incense ti přidává víc Pokémonů. Když tu routu dojdeš, žádná speciální odměna tam není, ale mají ti padat ty Zygarde cells, což teda uvidíš na mapě, jenom takový prostě zelený bordel, na který jenom klikneš a ono se ti započítá. Není to Pokémon, kterého bys chytal, stačí na něm kliknout. Mně se bohužel nespavla ani jedna, no byli jsme ve dvou a spavla se nám jedna za celou dobu, takže to není moc. A nevím teda, co tam je dál v tom úkolu, protože jsem svoji Zygarde cel netrefil. No ale musíš ty routy odejít 3. Takže teďka už víte, že minimálně jedna je teda na Karláku v Praze, což teda, když jsem dával storyčko na Instagram, by the way, v Instagram tady, tak se mi hodně lidí psalo právě, kde to je, právě, kde to je, právě, kde to je, a i spoustu Pražáků, takže máte to na Karláku, můžete si to i vyzkoušet. A v podstatě, co jsem jenom rychle zkoušel, tak tu routu jsem mohl jít potom v podstatě hnedka znova, já nevím, jestli proběhlo 5 minut, takže se dá opakovat. No a já ji tady mám furt ještě jakoby aktivní, že můžu tady dát jako quit road, jakože ji vypnout nebo zapauzovat a tak dále. A dneska ráno mám takový pocit, že se mi tam započítalo jako ujdi routu každý den a hodilo mi to tam prostě jeden stamp, tak nevím, jestli to bylo ze včera, ale možná je to nějak zabugovaný, ty routy jsou takový nějaký zajímavý. Určitě teda pokud jste z Prahy, běžte si to vyzkoušet. A pokud jste od někud jinut, tak nám napište dolů do komentářů, jestli máte routy, ať se i ostatní můžou na tu vaši routu přidat a vyzkoušet si to. No a legendyme, to bude asi vše. Není to jako nic šíleného, ale bude to docela asi trvat, než teda uděláme ten daný počet Zygarde cell, než budeme moct změnit formu naší Zygarde. Tak jo, to bude pro dnešek vše. Nezapomeňte se mi dolů do komentářů ještě pochlubit, kolik byste měli shiny Poliwagou a jestli máte takovéto legendární shiny Kilo a ne Shando. No a mějte se krásně, pište vásně a jako vždycky packu, placku, high five a čau zatím.